Strana 57 cvičení 3 přečteme si zadání Zapište zlomkem jaká část úsečky je barevně vyznačená, takže my můžeme zlomkem vyjadřovat nejenom části kruhu, ale i také části úsečky. Tak. Celá úsečka je AB a tady je to rozděleno na dvě stejné části, takže Dvě stejné části, to bude pod zlomkovou čárou, to je jmenovatel, a vybarvená je pouze jedna část. Takže tady je to jedna polovina té úsečky AB. Tady jsou to tři části, a vybarvená je jedna barevně vyznačená. Takže tato část úsečky je dlouhá jedna třetina. Jedna třetina z celé délky úsečky AB. Jejda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže máme úsečku AB rozdělenou na desetiny a zabarvenou máme jenom jednu část, takže jedna desetina. Tak D, E a F zkuste sami, takže na chvíli si přerušte video. Tak zvládli jste to. Vezva. Tak tohle vypadá, že je také rozděleno na desetiny, tady všude, D, E, F, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jo. A jedna je nevybarvená, takže mě jich 9 zůstalo. 9 desetin, tady 1, 2, 3, 4, 5, 5 desetin a tady 1, 2, 3, 3 desetiny. To jste zvládli, že ano? No a ještě, si to máme dobře. Mm -hmm. Máme. Ale teďka zase, možná, že jste si něčeho všimli. Podívejte se tady. Stále je to stejná úsečka AB. A tady. Jednou je tahle ta část vyjádřena jako jedna polovina. A tady, kdybych si to odmyslel. A tady taky. A nechal to jenom takhle. Tak by to byla ta jedna polovina, že by jedna desetina se rovnala jedné polovině? No, určitě, ano. No, ale tady, jak se to s tím počítá, no. Třeba se někdy k tomu dozvíme víc.